No, já na to koukám. Ale on má jenom uši. No tak jedem. Bouračka. Kačenko, není ti horko? Kačí, není ti horko? Já ho mám taky trošku měkký. A teď se ho nevyměním. No, že bude chtít Kačenka. Tak za chvilku. No. Taky jo, se to vyměním. Je, bouračka další. Tam budu já. To víš, To že? je můj. Jo. Tak za malou chviličku, za minutku. Ne. A jak se jmenuje Kačenko? Jak se jmenuje Kači? Bungur. Bungur chcete? Jo. A jak se jmenuje ta kravička, Kači? Tak,